Ahoj, vítejte opět u Kachních krimi příběhů. Předem mého vyprávění bych vám chtěla velice poděkovat za lajky a odběry u mých předchozích částí. Dnes si budem povídat o Jiřím Strakovi. Jiří Straka ve věku pouhých 16 let napadl v tehdejším Československu celkem 11 žen. V roce 1985, konkrétně v období od 17. února do 16. května, tedy během 4 měsíců, stihl napadnout celkem 11 obětí. 3 mladé dívky jeho brutální útok nepřežily a na 2 ženách se o vraždu pokusil. Motivem jeho útoku byla abnormální sexuální agresivita se sklonem k sadismu až k nekrosadismu. Není výjimkou pohlavní styk s mrtvým tělem v případě sexuálního devianta, který se vyžívá ve zmíněném nekrosadismu. Kromě těchto napadení byl Jiří Straka souzen také pro 5 činů znásilnění, 3 loupeže a 6 krádeží. Všechny vraždy, které Straka spáchal, vyvolaly značnou paniku pražských žen a zvláště pak žen mimo pražských, které se stahovaly z nejrůznějších koutů Československa na tuto velkolepou komunistickou podívanou. Z tohoto důvodu je také nazýván spartakiádním vrahem a jediným pojítkem se socialistickou spartakiádou k Jiřímu Strakovi je tedy to, že páchal svoje bestiální činy v období příprav na tuto akci. Spartakiádní vrah Jiří Straka pocházel ze 3 sourozenců a z úplné a spořádané rodiny. Jeho otec pracoval jako zedník, který byl často na stavbách v zahraničí a matka byla uklízečka. Převážně byl tedy vychováván matkou, která byla na něj dosti přísná. Jako malý chlapec byl živější, ale rozhodně ne nějak extrémně. Výjimkou je pouze vzpomínka rodičů na to, jak ze vzteku rozstříhal záclony. Jinak jeho dětství probíhalo celkem poklidně a jeho otec vzpomíná dokonce na příhodu, kdy jeho malá sestřička rozšlápla mravence a on se kvůli tomu rozbrečel. Přestože měl nadprůměrné inteligenční schopnosti, IQ 125, tak základní školu neabsolvoval jako premiant, ale jen jako průměrný student. Je známo, že vysoký inteligenční kvocient ještě neznamená, že bude jedinec opravdu chytrý. Zpráva ze základní školy pak o něm mluví jako o vcelku obyčejném žákovi, který měl navíc, ale neměl dost vytrvalosti k učení. V září roku 1983 nastoupil do internátního hornického učiliště ve Stochově u Kladna v oboru horník mechanizátor. Jeho studijní výsledky byly průměrné a na učilišti měl důtky a snížené známky schování za samovolné opuštění internátu, za pozdní příchody v opilosti či kouření na pokoji. Zároveň se na učilišti stačil dopustit několika drobných krádeží, ale touhle dobou ještě dělal klasické klukovské vylomeniny. Je velice důležité zmínit, že na rozdíl od většiny sériových vrahů, kteří měli ke svému zrůdnému jednání v uvozovkách nějaký důvod, tak Jiří Straka ho neměl. Měl vcelku poklidné dětství, bez fyzického a psychického teroru a žil v dostatku. Prvního útoku proti ženě se dopustil 17. února roku 1985 kolem 21. hodiny v Praze na cestičce v zalesněné Rokli v blízkosti ulice Novodvorská. Po krátkém sledování napadl 20-letou restaurátorku, povalil ji na zem a začal ji škrtit. Žena se usilovně bránila, asi po 5 minutách zápasu v aktivním útoku Straka ustal, ale zůstal na ženě ležet. Napadené se podařilo navázat se Strakou verbální kontakt a přemluvila ho, aby s ní šel do bytu. Tak se spolu dostali na osvětlené místo a k prvním obytným domům s rozsvícenými okny. Když se jí snažil rozepnout zimní bundu, vyhrnout sukni a líbat, vykřikla. Straka se zalekl, že by mohl přijít napadené někdo na pomoc a od dalšího ataku upustil a z místa beze slova odešel. Pak odjel nočním vlakem na internát. Strakovo jednání napadená žena vůbec nepovažovala za nebezpečné a policii útok vůbec nenahlásila. V souvislosti s pátráním po pachateli pozdějších vražd byla kriminalisty tato žena zjištěna a poskytla policii podrobný popis Jiřího Straky, který pomohl k jeho dopadení. Téměř na stejném místě 8. dubna roku 1985, tedy na velikonoční pondělí, Jiří Straka zezadu napadl 23-letou ženu a začal jí škrtit, až upadla do bezvědomí. Otáhl jí mimo cestu mezi stromy a křoví.
Protože se začala hýbat, nacpal jí do úst hlínu a listí a pak jí svlékl a vykonal na ní soulož. Protože po znásilnění ještě vykazovala známky života, tak jí listím ucpal nosní dírky a do úst jí přidal hlínu, kamení a nakonec i kalhotky. Než z místa činu odešel, oběť otočil na břicho, z krku jí strhl stříbrný řetízek a zaházel jí listím. Šaty oběti prohledal a našel pouze zapalovač, který si ponechal. Řetízek pak nosil na svém krku. Po činu odjel na nádraží a poté ranním vlakem hned na učiliště. O necelý měsíc později, tedy 4. května roku 1985, jel Jiří Straka po půlnoci tramvají, když si všiml neznámé ženy. V momentě, kdy zastávku před Konečnou v Praze v Hloubětíně žena vystoupila, on za ní vystoupil také a začal jí pronásledovat. Ve chvíli, kdy se blížila ke svému domovu a začala hledat klíče od bytu, tak na ní zezadu zaútočil, začal jí škrtit a odtáhl jí za zaparkované dodávkové auto s plachtou. Následně jí přineseným provazem omotal krk a provaz zvázal na dva uzly, načež ženu v bezvědomí vtáhl pod plachtu dodávkového auta. Ještě předtím ji však stačil okrást a z ruky jí stáhl dva stříbrné náramky, dva prsteny a digitální hodinky. Protože zjistil, že žena je daleko starší, než si představoval, tak od znásilnění nakonec upustil. Napadené paní vzal igelitovou tašku a kabelku a odešel k tramvajové zastávce. Pod pouliční lampou zkontroloval její věci a vzal si pouze cigarety a 950 korun. Ukradené šperky odhodil do křoví, kabelku a tašku hodil do kanálu a odjel tramvají do města, kde na stanici Sokolovská vystoupil. Ubohé ženě se nakonec podařilo zachránit si život, když zazvonila na jeden domovní zvonek, který byl blízko ní. Podařilo se jí to i se škrtidlem na krku, ale z hrozného šoku se už v životě nespamatovala a zemřela na deprese rok potom. Po krátké chvíli Straka zaútočil znovu, opět na stanici Sokolovská nasedl do tramvaje a opět jel směrem na Hloubětín. Vystoupil však o zastávku dříve než předtím. Spolu s ním vystoupila 30-letá lékařka a ve vzdálenosti 10 metrů ji začal sledovat a když došla k méně k frekventovanému místu, zezadu ji chytil za krk a zatáhl ji za blok domů. Protože se zmíněná žena usilovně bránila, vzal její botu a podpatkem jí několikrát udeřil do hlavy, až upadla do bezvědomí. Pak jí svlékl a vykonal na ní soulož. Když zjistil, že se žena z bezvědomí probírá, klekl jí na krk, spod prsenky utrhl ramínko a omotal jí ho kolem krku. Pod krkem pak udělal ještě dva uzly. Ženě pak z kabelky a igelitové tašky odcizil 200 korun a cigarety. Ostatní věci zahodil. Následně odjel tramvají zpátky do města a odtud ranním vlakem do učiliště. Tehdejšímu prokurátorovi uvedl, že ramínko pod prsenky utahoval velkou silou, protože ji chtěl zabít, aby ho neprozradilo. Poslední vražedný útok Jiří Straka provedl dne 16. května roku 1985. Doma si vzal skoro metrový provaz a matce řekl, že odjíždí do internátu. Zatím se potuloval po Praze v nočních hodinách, chodil po Dejvicích. Poblíž parku potkal 30-letou ženu a opět ji začal sledovat, načež po chvíli zaútočil. Zezadu ji chytil za krk, vtáhl ji do domu a pak do sklepa. Tam ji položil na zem a stáhl jí krk připraveným provazem. Následně jí svlékl a znásilnil jí. Žena chroptěla, hýbala se, ale aktivně se nebránila, proto jí páskem jejího svetru stáhnul krk. O 6 dnů později byl v učilišti zatčen. Více než stovka výslechů, znaleckých posudků a dalších šetření dokazovalo, že Jiří Straka, pokud by zatčen nebyl, vraždil by určitě znovu. Kromě těchto útoků napadl 15. března roku 1985 ještě večer 18-letou studentku, kterou chtěl pouze okrást. Když odemykala vstupní dveře domu, udeřil ji zezadu dlažební kostkou do hlavy. Když dívka upadla na zem a začala volat o pomoc, vytrhl jí igelitovou tašku a utekl. V tašce našel 260 korun, 10 tuzexových bonů a sušenky, které hned za rohem snědl. Ostatní věci z tašky zahodil.
Straka má za sebou další pokusy o zabití, ale těmto obětem se podařilo přežít. O 10 dní později v úmyslu odcizit ženě kabelku napadl v noci 19-letou studentku tím způsobem, že jí zezadu sevřel kolem paží, povolil na záda a snažil se jí strhnout kabelku z ramene. Studentka však kabelku pevně držela a volala o pomoc. Kabelku se mu podařilo vytrhnout až na potřetí a navíc ho studentka pronásledovala. A teprve o několik ulic od místa přepadení se mu podařilo zmizet z očí pronásledovatelky. Další přeživší napadenou byla 18-letá dívka, kterou se Straka pokusil znásilnit dne 2. dubna 1985 po půlnoci. Dívka však v tomto případě Straku přímo na tramvajové zastávce oslovila s dotazem, kdy jede tramvaj. Straka jí nabídl doprovod, aby se jí něco nestalo. V momentě, kdy spolu dojeli k jejímu domu, tak jí Straka zakázal vejít dovnitř a zablokoval jí dveře. Načež jí začal osahávat. V tu chvíli vykřikla, že zavolá pomoc a Straka jí pustil. V momentě, kdy však strčila klíč do zámku, tak jí Straka schytil zezadu za krk a tiskl ho až do jejího úplného bezvědomí. Když se probrala, zjistila, že je svlečená a navrhla mu, aby šli spolu do domu. Na chodbě domu využila chvilkové nepozornosti útočníka, vběhla do zvýšeného přízemí a zazvonila na zvonky nájemníků. Straka jí vynadal, vyplašil se a vyběhl z domu. Přitom jí však odcizil tašku s doklady a peněženku s 500 korunami. Jiří Straka při vyšetřování svých skutků vždy ochotně spolupracoval a podrobně a ochotně popisoval jednotlivé útoky, aniž by pociťoval jakoukoliv lítost. Podle psychiatrů byla jeho zvláštní vlastností úplná amorálnost a naprostá absence citu. Strakovu nebezpečnost zvyšovala velmi dobrá inteligence, rychlá orientace, pohotové jednání, nebojácnost, dobré tělesné vybavení a klavný zevnějšek. V době páchání jeho ohavných činů mu bylo pouhých 16 let. Při jedné z rekonstrukcí na místě činu žádali občané policisty o vydání Jiřího Straky k takzvanému lynčování. Napaden byl také ve věznici, kdy mu spoluvězni rozkopali genitálie. Jako mladiství byl Jiří Straka odsouzen k nejvyššímu možnému trestu, který mu mohl být uložen. A to znamenalo odnětí svobody v trvání 10 let. Zároveň mu bylo uloženo ochranné psychiatricko-sexuologické léčení. Pokud by byl v době činu o 2 roky starší, byl by zřejmě odsouzen k trestu smrti, který byl v 80. letech, ještě tehdy v Československu aktuální. Trest smrti byl u nás zrušen až po sametové revoluci, tedy v roce 1990. V květnu roku 1994 byl Straka z vězení propuštěn a umístěn do uzavřeného sexuologického oddělení psychiatrické léčebny v Praze Bohnicích, kde se podrobuje ochranné psychiatrické a sexuologické léčbě, kdy ještě ve věznici podstoupil kastraci. Stereotaktickou operaci, tedy chirurgický zákrok na mozku, však odmítl. Pomocí inzerátu si našel o 2 roky starší přítelkyni, která je matkou 3 dětí. Ve věznici se vyučil pekařem, dal se pokřtít a začal se zajímat o evangelickou víru. Jeho rodiče se po rozhodnutí soudu odstěhovali z Prahy na Moravu a v životě se nevyrovnali s činy svého syna. Ze 2 nezávislých zdrojů bylo zjištěno, že na vycházkách udělených lékaři psychiatrické léčebny zkoušel drogy. Na základě rozhodnutí opavského okresního soudu byla Jiřímu Strakovi zrušena ústavní léčba a 24. prosince roku 2004 byl z opavské psychiatrické léčebny na dobro propuštěn. Takto končí příběh Jiřího Straky. Co si myslíte o případu vy? Napište mi do komentářů. Já vám každopádně děkuji za pozornost a budu se těšit na příště.